Písnička dne na Rádiu Blaník. Tady Jirka Svoboda, Rádio Blaník, dobré odpoledne. No, dobrý den. Kdo pak je na telefonu? Hana. Hanko, já vás zdravím, proč pak nám voláte? No, já si myslím, že by to mohla být soutěžní písnička. Myslíte písnička dne Michal David a Nonstop? Ano. Hanko, je to správně? Písnička dne. Hanko, vyhráváte 5 000 korun v hotovosti, co vy na to? No, to je úplně úžasný, teď po Vánocích je to taková... Náplast za utracené peníze před Vánocemi, jasně, úplně tomu rozumím, já vám moc gratuluju. A dokonce, víte co, Hanko, s gratulací za námi spěchá i sám Michal David, poslouchejte. Blahopřeji tomu, kdo poslouchal pozorně a zavolal jako první. A pokud jste nevyhráli, určitě vás potěší alespoň moje písnička. A hlavně, už zítra budete mít v této hře další šanci. Písnička dne. Každý všední den na Rádiu Blaník.